O uplynulém víkendu jsme navštívili velmi zajímavou akci. Shodou náhod se opět jednalo o akci fotbalovou, tentokrát o 50-leté výročí litolského fotbalu. A že se na hřišti bylo na co dívat, můžete posoudit sami z naší dnešní reportáže. Program tohoto sportovního odpoledne byl vlastně jasný. Fotbal, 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 fotbal a nakonec nějaká ta zábava. To nejzajímavější se asi odehrálo ve chvíli, kdy nastoupilo litolské Ačko proti takzvanému Sigi týmu. Že to pro místní borce asi nebyl úplně jednoduchý zápas, vám naznačí soupiska Sigi týmu. Ladislav Majer, Petr Voříšek, Tomáš Vlasák, Ivan Hašek, Jaroslav Bednář, Rudolf Otepka, Michal Hrdlička, Jiří Novotný, Honza Koller, Horst Cígl, Jakub Pohák, Horst Cígl mladší a Lukáš Hartik. Pro ty z vás, kterým tyto jména na první dobrou hned neřeknou, o koho se jedná, mi dovolte vás tak nějak touto soupiskou provést. Ladislav Majer je bývalý český fotbalový brankář, reprezentant, který svoji profesionální kariéru ukončil v roce 2005 a jenž hájil barvy klubů velmi zvučných jmen, mimo jiné Liberec a Rapid Vídeň. Petr Voříšek, český fotbalový obránce či defenzivní záložník, mistr Evropy do 21 let, působil v Teplicích, ve Spartě, v Rapidu a Austrii Vídeň. Tomáš Vlasák je bývalý český profesionální hokejista, členem klubu hokejových střelců z Litvínova, Slávie i Plzně. Třikrát zlato z mistrovství světa, mistr ligy za Plzeň či za Omsk. Ivan Hašek, bývalý československý reprezentant, účastník mistrovství světa 1990, samozřejmě hráč Sparty, Štrasburgu, Hirošimi a tak dále a tak dále, trenér národního mužstva. Jaroslav Bednář, bývalý český hokejový útočník, reprezentant, který prošel kluby jako je Keramika Plzeň, Sparta Praha, Los Angeles Kings, Florida Panthers, později i Avantgard Omsk. Rudolf Otepka, technický záložník, expert na zahrávání situací standardních, který hrával za Zlín, Duklu, Drnovice, Příbram, Olomouc a České Budějovice. Michal Hrdlička s fotbalem začínal jako odchovanec Slávie Praha, nyní se živí jako český moderátor a sportovní komentátor. Na něm je velmi zajímavé i to, že je manželem, pravděpodobně, aktuálně nejlepší české tenistky Karolíny Plíškové. Jiří Novotný je bývalý československý reprezentant a je držitelem nejvíce mistrovských titulů u nás. 14krát se Spartou, ale hrál i za Liberec, Kazaň, Blšany, Most a tak dále. Honza Koller s 55 góly historicky nejlepším střelcem české i československé fotbalové reprezentace. Člen klubu ligových kanonýrů a se svými impozantními fyzickými parametry, jeho výška je 202 cm a váha 107 kg, představoval v zápase vždy vážnou hrozbu pro obranu soupeře. Prošel kluby jako je Sparta, Anderlecht, Borussia Dortmund, Monaco, Norimberg či Samara. Horst Cígl, zakladatel tohoto týmu, československý reprezentant, samozřejmě hrával za Spartu, byl vyhlášen 4krát králem střelců a na kontě má 178 ligových branek a 12 titulů mistra ligy. Jakub Kohák je český filmový reklamní režisér, herec, komik, moderátor, spisovatel, sportovec, bavič. Je samozřejmě velmi dobře možné, že jste ho mohli vidět i s Brašnou jako instalatéra z Tuchlovic. Do srdce fotbalových fanoušků se asi nejvíce zapsal jako vynikající brankář okresního přeboru. Čestného výkopu zápasu, ve kterém litolské Ačko mělo proti sobě soupeře těchto zvučných men, se ujal nikdo menší než Antonín Panenka, legendární bývalý československý fotbalista a reprezentant, mistr Evropy z Jugoslávie 1976, kterému dne 28. října 2008 prezident Václav Klaus udělil státní vyznamenání medaili za zásluhy prvního stupně a který byl v roce 2020 uveden do síně slávy českého sportu. Velmi důležitým bodem odpoledního programu bylo i ocenění za přínos litolskému fotbalu, jenž obdrželi pánové Josef Micka, Alois Labuta, Jaroslav Koníček, Jaroslav Macháček, Luděk Bříza, Josef Borecký, Jiří Dlouhý, Martin Šťastný, Ladislav Rybka, Rudolf Hušek a Miroslav Fér. Z výše uvedeného je jasné, že se v Litoli bylo opravdu o víkendu na co dívat a vy, pokud jste chyběli, můžete tuto situaci napravit alespoň tím, že zhlédnete tuto naši reportáž. Každopádně vám všem přejeme příjemný vstup do prázdnin a těšíme se s vámi ideálně u dalšího sportovního videa tady u nás na S News. Na viděnou.